taky, ty vole. Já si bych to tady klidně ty píče vůbec nebrzdí, jak je to... Tady bych to zkusil otočit, ale bych to ještě víc nahoru. Jestli tady nebude nějaká vymotka třeba, když někam nespadne. Teď máš naviják, když tak se vytáhneme. No, jestli tady jsou pevný stromy, tak jo. Vypadá to klouži jak svině. Jo, ono to, ty vole, to cítíš, že jo? No. Co je tady, ty vole? Piču. Ty vole, jaký náklon. No, naše cesta tady asi končí. Nebo? Když si ne. Ale tady je cesta. Máme cestu. Ty pičo. Nějaká kláda, vole. Nebo neumí ani řezat. Tady je mega dlouhá, ty vole. Je docela, jo, no. No, docela. Jsme přijeli do nějaký místa, vole, kde... Ani nevím, kudy je, to piči. Co ty věk? Kam prijedeme? Jo. No, asi nikam. Asi se nám nechce. To jdeme zpátky na tamto místo, jak jsme první vyjeli z té cesty. Tam bych tak klidně vzal. Buď to vezmeme po té cestě, co jsme přijeli, anebo si tam můžeme dát to do kůže. Jo. Jako na tom městí to docela koupí. Jo, tak i na motorce, i na tom, že jo, ale tak hlavně na té motorce, no. Někdo pál. Ty koko, teď to sjet dolů? To je docela prdel, vole. Jako věc, to je zábava, ale sjet to už... To už je horší, vole. No ne, tak není to tak, já si myslím, že tak... No, když... Je tam něco vidět? Jo, je jakože natáčí to docela dobře. Takhle jsme v Vysokočí. No docela jo, ty vole, jaká mlha. Tam je ta vesnic? No tak proto byla mlha. Tady to je zkušávka. Ty koko, tady kdyby to bylo zmrzlý. Tak bych to i otočil. Co si myslíš, že je tam? Nevím, pustíme to. Tady bude nějaký hub, vole, nebo něco. Zase šup dolů jako No, vole, No, tak jsme to, no. No, pak na obličej. Bohužel musíme takhle jíst. Tady, vole, někdo pičokácí dříví, vole. Ale posed, vole. Moc bych mu nevěřil, že by, vole, Držel? no, že by držel. Já taky. Většinou tak to není moc velká louka. Tady dolů. Ty král. Tady je,
asi tudy, no. No jo, tady to vždycky klouče, vole. Dobré, Kristo. Dobrý, tak rezerva zase nesmítí. Vole, můj se topí jako blázen, vole. No, nezdá se. Je to může dobře odpovědět, ne? Jo, u toho, no. Tak došel. Došáhl, jo. Nechám ještě do dvojhejbu. Já jí tam mrknu. Dobré. Ty pičo. Počkej, vole, ještě si pak vezmu ty rukavice. Rukavičky. Dobré, tak příští víkend. Zavřeš mi to, prosím. Jo. Jo, můžem. Příští víkend můžeme jet, brácha chtěl na Orlík. Tak můžem. Na jak se to jmenuje? Na hrad, nebo co to je? Na zámek. Zámek. Tak bychom to mohli nějak vymyslet a spolupit. Dobro. Tak jo. Dobrý, dojeď dobře domů. Jo. Tak jo, čus. Ty vole, výzdoba dobrá docela. No nic, no. Nějaký video máme. Docela dobrý. Koupil jsem kameru. Takový stojan na to, na natáčení. Takže se máte na co těšit, ty vole, budeme natáčet jako hovado. Akorát musí být content, no. Nic, loučím se a zdar.